Toto propracované žehlící prkno má mimořádně robustní rám a velmi širokou žehlící plochu. Proto je zejména vhodné k žehlení povlečení, prostěradel a jiných velkých textilních kusů. Kvalita tohoto prkna je špičková, proto se na něj poskytuje 10letá záruka. Toto žehlící prkno je velmi stabilní. Je vybaveno kovovým odkládacím místem na žehličku v osobitém moderním provedení, na které se vejdou všechny napařovací žehličky o standardní velikosti a které je vhodné k použití pro leváky i praváky. Žehličku lze položit na odkládací místo úhlopříčně i vodorovně. Bavlněný potah je praktický a obsahuje vrstvu z elastické pěny. Zároveň byl vyroben tak, aby zůstal vždy v napjaté poloze. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Paropropustná pracovní plocha má velikost 124x45 cm. Výšku lze nastavit v 7 krocích, v rozmezí od 75 do 98 cm a v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.